Čertů a Mikuláše děti snad nikdy nevyrostou. Proto si ho užívají nejen v předvečer svátku svatého Mikuláše doma i v ulicích, na besídkách ve školách i školkách, ale bez mikulášského dopoledne se neobejdou dokonce ani studenti Hlineckého gymnázia. Každým rokem se maturitní ročníky poctivě připravují na začátek prosince, nacvičují scénky a nahrávají vtipná videa, kterými pak baví nejen ostatní ročníky, ale i nejednoho pedagoga. Letos se dopoledne konalo trochu s předstihem. Už pátek 2. prosince se o 6:30 ráno scházeli, líčili a připravovali třídy 8. A i 4. C, aby mohli přivítat ve škole všechny další studenty. Mnohým totiž přijíždí autobusy už před 7. hodinou a ani ti nemohou být z mikulášského reje vynecháni. I oni mohou do školy proniknout jedině přes čertovskou, mikulášskou a andělskou hlídku. Až do 8. hodiny, kdy začíná vyučování, ožilo blízké okolí i budova gymnázia studentskou recesí. Pomalovaní i voňaví žáci primy až septimy mohli teprve pak zasednout do svých lavic. Desítky básniček, stovky čar fixami na obličeji, tenkou nebo očními stíny v tušce, trocha intenzivní vůně nejen ze značkových deodorantů a až poté se studenti postupně dostávali do školy. Výkřiky a výbuchy smíchu, vtipné narážky a často nehraný údiv prváků, to všechno doprovázelo jedno lednové mikulášské ráno před gymnáziem. Nikdo si zimu neuvědomoval a už vůbec ne pak uvnitř školní budovy, kdy si každá ze tříd užila mikulášskou půlhodinku studentské recese s 8A a půlhodinku se 4C. Studenti gymnázia KV Rajze se umějí spontánně bavit a přejme jim, aby jim dobrá nálada vydržela i během přípravy na maturitu a aby byl její průběh tak hladký a úspěšný jako dopoledne, které dokázali začátkem prosince připravit.